Co tu děláš? Jezus. Hafane. Jdi? Hafane. Hafane. Pejsánek. Štěňátko. No štěňátko. Čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska se pojedeme projet jenom tady nějak po lese. Asi máme to nějakýma cestičkama tady. A zajít, zaza. Čau, zazo. To vememe asi tady dolů přes vodičku na můstek. Já pak ještě rád jsem viděla jeden můstek. Akorát nevím, kam to tam vede. A nevím, jak je široký, jestli. Aby pode mnou nespad třeba. Pozor větve. Oblečený strom. No. Moc vody není. To vemím na mostík. Přes mostík. Hup. Pozor na větvičky. No, tady je pěkný bahno pořád. To bylo někde tady už. Byla taková cestička tam jenom. Tady? Jo. Tady. Wow. Tak to je dobrý.
Jo, tady jsou schody. Aha. To je jenom také malinký mostíček a schůdky. Tak kudy to vememe? Tudy? Taky by to šlo. Tak já doufám, že se vám dnešní projížďka po lese líbila, pokud je určitě nezapomeňte dát like, pokud jste nedali, dejte odběr dole pod videem a uvidíme se u dalšího videa. Zatím, čau. Getting money, I'm a spaz out. Drive a Rari with the ass out. Drive a Rari with no tags now. Diamond braces, so you mad now? Look just like me, I'm your dad now. Big guns, I won't back down. Getting money, I'm a spaz out. Drive a Rari with